At ECP, we have two big events during the course of the year in which we award prizes to the best students in the different fields. One of those is the Founders Day event in November, and the other one is the graduation ceremony in May. And both those events, we celebrate in the best possible way the excellence of the students. And over the years, we've managed to accumulate a whole host of really quite famous names from academia in the Czech Republic, from the sporting arena, and from the social justice arena. And also in the UK, we've managed to accumulate people who want to sort of celebrate with us the names of the students who are best in that particular year. So at this time of year, we come over for the prize giving. And it's always an enormous pleasure, first of all, to see and meet students and get engaged with them, but also to understand what the achievements of the last year have been. And there are, always are a fantastic range of things that people have done. Jsou to jednak ceny, které získávají za excelenci v jednotlivých předmětech, a zároveň jsou to takové zvláštní ceny, které mají velký význam pro nás. Student, který získá takovou cenu, tak musí být nejenom akademicky zdatný v tom daném předmětu, ale také musí prokázat velký zápal pro ten předmět a také zájem nad rámec výuky. My to nebereme tak, že by ti studenti byli jaksi nějací lepší než ti ostatní, nebo že by to byla nějaká soutěž, kdo získá tu cenu. Spíše se snažíme ukázat vzory pro ty ostatní studenty, aby věděli, které studenty mají a jaký styl práce mají následovat. They're not monetary prizes, but they're just a way of celebrating the students' achievements. Lots of famous names from within Czech culture and also from the UK now more recently. Those people have felt confident and comfortable in giving their names to these prizes, so the students can leave ECP with a prize that's associated with someone who has in fact excelled in that field of expertise. Ty ceny jsou svým způsobem také důležité pro ty, co je dostávají, protože většina těch cen nese jména významných osobností. Například máme cenu Karla a Josefa Čapkových, máme cenu Věry Čáslavské, máme cenu Jana Grossmana a celou řadu dalších. Tyto osobnosti vlastně jsou zase vzorem pro ty, co ty ceny dostávají. The Karl Schwarzenberg Prize is awarded to a student who shows exceptional interest in the history and spirit of European development, and the prize recognizes the ability to appreciate European heritage and analyze history and make connections with the political scene today. A jedna z velmi zajímavých cen je také cena Jana Barty, což je náš bývalý student, který vždycky přistupoval ke všem věcem velmi kreativně. Takže tuto cenu dostává student, který řeší problémy osobitě kreativně, ale který, u kterého jsme si jistí, že bude měnit svět k lepšímu, tak jako to dělá Jan Barta. Pan Barta je vlastně člověk, který taky chodil na English College in Prague a je dneska velice úspěšný a mně se hrozně líbí, že se vlastně rozhodl vracet zpátky do té komunity, která mu umožnila být úspěšný. Spoustu studentů na naší škole právě tady může být jenom díky tomu, že pan Barta jim dává peníze a poskytuje stipendia. Já jsem také byl jedním ze stipendistů a jsem za to moc vděčný. Pak máme takovou největší akademickou cenu, to je cena předsedy správní rady, která také obnáší takový vzácný talíř, který k tomu dáváme. Vždycky tam to jméno toho studenta je napsané. A to je pro někoho, kdo opravdu akademicky za celé ty roky u nás na škole byl nejsilnější. My time at ECP was definitely interesting, although moving into Prague at 15 alone to study at ECP was a bit challenging. I would say that it was definitely worth it because now I can go study to one of my dream destinations, which is the Netherlands, and I'm so excited. A letos máme velikou radost, že máme nové jméno, nové ceny. Je to cena pana Kytla za němčinu a pan Kytl nám mnoho let pomáhal s historickým projektem, který se týká velmi složité historie Sudet. Pan Kytl mnoho let pracuje na usmíření Čechů a Němců a každoročně s námi tráví celý den s našimi studenty a vypráví jim vlastně o svém osudu. Udělujeme cenu Lorda Holma, což byl náš první předseda správní rady. This prize is given to a student who has really helped the community, the school community, or helped people in need. So one of the great things about these prizes is that we like to send off our students into the wider world with these named prizes, and we're hoping that one day they will become experts or very notable in that field, and they themselves could perhaps in the future give their names to a prize to another individual in the future.
Všechny ty ceny mají vlastně inspirovat naše studenty a my z nich máme velikou radost a doufáme, že skutečně to poselství v sobě ponesou i dál v jejich dalším budoucím životě.